Vítejte u prezentace firmy Designový nábytek, která se již 10 let specializuje na prodej kvalitního kancelářského nábytku. Nabízíme 3 úrovně nábytku, které splní všechny potřeby zákazníků. Kolekce Comfort, cenově dostupný, ale kvalitní nábytek s 5letou zárukou. Ideální pro kanceláře, recepce a uvítací prostory. Kolekce Epic, moderní nábytek s pevnou kovovou konstrukcí a variabilními kombinacemi stolů a úložných prostor. Kolekce Solid, luxusní manažerský nábytek pro vyšší management a majitele firem. Zákazníkům poskytujeme téměř 24/7 servis, včetně víkendů. Náš nábytek je vyráběn výhradně v EU s důrazem na kvalitu. Poskytujeme profesionální montáž, dopravu zdarma nad 16 000 korun a vzorky lamina k ověření barev. Reklamace řešíme rychle a pružně. Dodací lhůty jsou obvykle 2-3 týdny. Platbu vyžadujeme předem. Dobírku nabízíme jen u skladového nábytku Comfort. Děkujeme za váš zájem!